V továrně na hudební nástroje v Hradci Králové dokončili první sérii miniaturních elektrofonických varhan Jolana Combo. Ušlechtile libozvuký nástroj skrývá v sobě 125 transistorů, 25 diod, 8 tónových rejstříků a další zařízení pro zvláštní zvukové efekty. To všechno dohromady váží pouze 23 kg a hraje to na každý kvalitnější zesilovač s reprodukční soustavou. A než si půjdete Jolanu Combo koupit, zaposlouchejte se ještě do jejich tónů.